finanční nejistotou způsobenou letošní koronavirovou krizí se potýká nejen řada domácností, ale také města a obce. Problémy jsou především na příjmové stránce kvůli celkovému zpomalení ekonomiky. Města proto ve svých výhledech a přípravách rozpočtu na příští rok stojí ve složité situaci. Při tvorbě rozpočtu se především potýkáme s absolutní nejistotou na straně příjmů, protože nikdo neví, jak se budou vyvíjet daňové příjmy státu a jaké případné další úlevy stát poskytne, protože se to pak projeví i v tom, kolik bude moci přerozdělit vlastně do rozpočtu obcí. My raději počítáme s nějakou tou horší možnou variantou. Bohužel se ty predikce neustále zhoršují, takže zatímco ještě po jarní vlně covidu jsme počítali s tím, že vystačíme na všechny plánované akce pouze s tím, že třeba pár investičních akcí časově trošku odsuneme. Nyní se ukazuje, že budeme muset dát jednoznačně přednost akcím, na které máme nějakou dotační podporu, což v případě Chebu je především výstavba nové lávky na Švédský vrch, zateplení a rekuperace na třetí základní škole, přírodovědné centrum DDM Sova a také vlastně rekonstrukce učeben na některých základních školách. Teprve pokud pokryjeme tyto výdaje, tak půjdeme cestou vlastně dalších rekonstrukcí, ať už se to týká rekonstrukcí ulic, jaksi městských bytů a tak dále. Takže nacházíme se ve svízelné situaci, určitě i v průběhu roku budeme muset přijímat další rozpočtová opatření dle toho, jak se bude situace vyvíjet. Přesto se městu Cheb podařilo v poslední době získat příslib financí, se kterými už příliš nepočítalo. Jsou to vlastně dva dotační projekty, které souvisí se vzdělaností, což mě jako bývalého učitele velmi těší. Jednak vlastně má vzniknout nové přírodovědné centrum u Domu dětí a mládeže. Jeho součástí mají být vlastně nejenom nové skleníky, laboratoře, chovatelská stanice, takže se tam výrazně rozšíří možnosti působení hned pro několik kroužků, které DDMSova organizuje. A tou druhou aktuální dotací je vlastně dotace z Restartu, kdy dvě naše základní školy, konkrétně druhá a šestá základní škola, získali každá přibližně 15 milionů na další rozvoj své činnosti, především na dovybavení odborných učeben, jejich přestavbu, ale také třeba na školení učitelů. Město také vydalo značné částky na zmírnění dopadů koronakrize pro obyvatele, místní živnostníky a firmy. My už jsme na jaře vlastně z rozpočtu města věnovali na podporu ať už občanů nebo podnikatelů více než 25 milionů korun. Přiznejme si, že ty další možnosti úlev jsou velmi limitované právě vývojem rozpočtu. Nicméně chceme trošku podržet podnikatele, kteří mají pronajaté nebytové prostory od města. Sice i oni obdrží určitou subvenci od státu, ale rádi bychom jim ještě i v této podzimní vlně snížili nájmy alespoň o část těch předpokládaných výdajů, abychom jim umožnili přežít a udržet si ty nebytové prostory obsazené. Opatření se slevami zatím firmám i jednotlivcům určitě přišlo vhod, protože ke konci října oznámil ukončení z důvodu krize pouze jeden nájemce. Jaká bude situace z dlouhodobějšího pohledu je ale nejisté. Většina opatření ze strany státu bude mít na rozhodování podnikajících subjektů mnohem větší dopady. Nemají technickou kontrolu a někdy ani registrační značku. Parkovací místa blokují i několik let. Teď konečně autovraky z ulic města postupně mizí. Díky novele zákona o pozemních komunikacích totiž mohou olomoučtí strážníci přimět majitele odstavených a překážejících aut k jejich odstranění. Pokud to vozidlo v minulé době netvořilo překážku, bylo zaparkováno v souladu s zákonem, tak my jsme neměli žádnou zákonnou oporu, jak s tímto vozidlem nějak naložit. Ten zákon stanoví, že pokud je STK propadla déle než 6 měsíců, tak správce komunikace může tento vrak odtáhnout. My jsme v posledních měsících provedli velmi důkladnou inventarizaci těchto vraků, kterou prováděla městská policie ve spolupráci s komisemi městských částí a také s občany, kteří hlásili tyto vozidla. My celou situaci zadokumentujeme, ale vozidlo nemůžeme z místa otáhnout. Celou věc je postoupená vlastně správním orgánu a ten vyzve vlastníka komunikace a ten může nařídit odtah. Tady můžeme vidět, že technická byla platná do července roku 2019, co znamená zhruba rok a čtvrt propadlá technická. Za půl roku platnosti novely olomoučtí strážníci řešili více než stovku takových vozidel. Ve 30 případech se jim podařilo kontaktovat majitele a ti svá vozidla odstranili. 20 dalších slíbila, že tak v nejbližší době učiní. Zbylých 60 vraků i přes upozornění na vozidlech stále stojí na stejném místě.
Na splnění výzvy k jejich odstranění nebo zajištění platné STK mají jejich majitelé dvouměsíční lhůtu. Tam, kde se třeba nepodaří dohledat vlastníka nebo vlastník nebude komunikovat, budou tyto vraky nekompromisně odtaženy, budou uskladněny. Každému se vyplatí raději oslovit například některou z těch firm, které se zabývají výkupem a odtahem autovraků a zlikvidovat to ve své vlastní režii na své náklady, protože jinak to bude mnohonásobně dražší. Netečný a neukázněný majitel totiž bude muset uhradit nejen náklady na odtažení, ale i za uskladnění na odstavné ploše. Celkově se tak může platba vyšplhat až na několik desítek tisíc korun. Přestavba polikliniky v Lanškrouně se dostala do fáze, kdy na místě zdemolované zadní části původní budovy vyrostl objekt nový. V současné době se pracuje na výstavbě jeho třetího nadzemního podlaží. Jsou dokončeny výzdívky v podzemním podlaží, chystá se firma na dělání příček v ostatních podlažích, výzdívky a má se začít montovat vzduchotechnika. Jakkoliv by nezaujatý pozorovatel mohl nabít dojmu, že stavba probíhá více než hladce, nějaké odchylky od předem stanoveného časového plánu se přece jen objevily. Je tam malý sklus, který způsobili ty deště v letě, tak malý sklus tam je, ale firma dává záruku, že se bude snažit tohleto všechno dohnat, tak uvidíme. Zdá se však, že přibližně 14-denní zpoždění oproti harmonogramu by nemělo ohrozit další postup. Stavba se musí připravit na zimu, tak aby u ní šlo dělat, takže předpokládáme osazení oken, případně dveří. A vevnitř se začnou dělat sádrokartonové příčky a instalace rozvodů. Jsem se byl podívat a opravdu musím smeknout, jak ty práce postupují a ty jednotlivé místnosti se rýsují. Hrubá stavba první etapy rekonstrukce zdravotnického zařízení by měla být dokončena na přelomu listopadu a prosince. Další milník je očekáván v průběhu 12 měsíců s letopočtem 2021. Pololetí příštího roku by měla být první etapa ukončena a to je ta dobrá zpráva pro Lanškrouňáky a okolí, že se všechny doktoři do té první etapy patřící budou stěhovat. Na září příštího roku je naplánována demolice přední části budovy, o níž se už v 60. letech minulého století psalo, že do 15 let přestane vyhovovat nárokům na poskytování péče. Celkový termín dokončení modernizace polikliniky byl stanoven na podzim roku 2022. V minulém týdnu jsme vám přinesli zprávu o členech týmu PSG Berani Zlín, kteří prodělali koronavirus. Proto se byli na transfuzním oddělení krajské nemocnice testovat na protilátky, které mohou nemocným pomoci v léčbě. Tyto látky měly v krvi nakonec pouze 4 z testovaných 16. Nakonec k dnešnímu odběru přijdou 3 členové klubu, protože u jednoho z nich se zjistilo, že sice má protilátky, ale podstoupil nedávno injekci tetanovku, to znamená, je na měsíc vyloučen z darování, to znamená, že bude pozvaný, až mu tato lhůta uplyne. Dárci se tak stali Jiří Karafiát, David Navrátil, Richard Hrazdíra a Matyáš Hamrlík. Pro něj byl výsledek kontrolního vzorku zvláštní v tom, že zatímco on potřebné protilátky má, jeho otec, asistent trenéra Martin Hamrlík ne. Matyášův průběh nemoci byl přitom lehký. Provázely ho pouze bolesti hlavy, ztráta čichu a únava. Proč se vlastně vůbec rozhodl přijít a krev darovat? Pomoc lidem, aby jim to vlastně ulehčilo tu nemoc a všechno. A určitě dobrá věc, tak jsem rád, že jsme byli vybraní s Jirkou a škoda, že nebylo i víc lidí, abychom pomohlo nás víc. S odběrem krve byli všichni 3 za chvíli hotoví. Celý proces trval do 10 minut. Následná separace rekonvalescentní plazmy trvá asi hodinu a půl. Ta plazma se uloží do mrazícího boxu, skladuje se při minus 30 stupních Celsia a je použitelná po 3 roky. Aktuálně se ve zlínské nemocnici léčí s onemocněním COVID-19 celkem 226 pacientů. Protilátky od jednoho dárce však mohou být použity pouze pro jednu osobu. Proto nemocnice prosí občany, kteří onemocnění prodělali a jsou ochotní stát se také dárci, aby kontaktovali hematologicko-transfúzní oddělení, kde jim sdělí potřebné informace. V újezdu nad lesy se u místní Masarykovy školy nachází lípa srdčitá, která patří k významným pražským stromům. Její obvod je 200 cm a stáří více než 50 let.
k ní se váže historie taková, že byla zasazena v roce 68 na paměť vlastně založení Československé republiky na 50 let. Tehdy vlastně se sázelo tisíce těchto podobných lip, kdy se vlastně připomínalo výročí republiky. No a tady tu lípu konkrétně zasadili žáci přilehlé školy 9letý. Strom zasadili předseda místního národního výboru Ludvík Pravda, ředitel školy Václav Navrátil a učitelka Marie Podlipná. Podobné lípy republiky najdeme po celé naší zemi. Ty lípy republiky se obecně vysazovaly od toho roku 1918, pak hlavně 1919 a pak třeba 1928, vždycky na ty kulatý výročí a velkým tím výročím samozřejmě 50 let v roce 1968, takže skoro v každé vsi se nějaká taková vysadila. No a ta tradice je živá, pokračuje i dnes. Více informací o pražských památných a významných stromech se dozvíte na stránkách pražskestromy.cz a nově také v tištěných mapách, které jsou k dispozici ve vybraných informačních centrech. Lukáš Kubát, Televize Praha. Na nejvýše položeném hradě v Čechách na Vítkově Hrádku tento víkend ukončili sezónu. Přestože v dubnu a květnu bylo kvůli vládním opatřením zavřeno, nakonec se bilancovalo s pozitivním výsledkem. Na očekávání velmi dobrá, protože ten nástup koronaviru, to nám to tady úplně zastavil, takže jsme byli bez tržeb, tak jsme to financovali z úspor. A pak se rozběhla sezona a to léto bylo skutečně velmi dobré, takže jsme pořídili nejenom finanční prostředky na výměnu plošiny a na nové palisády, ale dokonce jsme si dovolili koupit i Jeep novej pro zásobování Vítkova Hrádku. Plánujete něco na příští rok? No tak v příštím roce hned z jara musíme dokončit výměnu plošiny na pravé straně, protože je to teď uzavřené z bezpečnostních důvodů, takže to je priorita dokončit opravu plošiny a pak bude následovat samozřejmě ta nová výstavba palisád. Že už se letos brána hradu neotevře, je téměř jisté. My jsme to konzultovali s hygienou v Českých Budějovicích, tak v podstatě nám umožnili tady pustit vždycky pár lidí s těma podmínkama rozestupu a dalších hygienických opatření, ale my jsme to sami zavřeli, protože nechceme riskovat zdraví těch lidí. Hrad zde stál po staletí a jistě bude i v příštím roce. Naviděnou v březnu 2021.